Linka 165. Směr Levského. Příští zastávka Modrá škola. Příští zastávka je na Znamení. Modrá škola. Příští zastávka Hněvkovského. Hněvkovského. Příští zastávka Mikulova. Příští zastávka je na Znamení. Mikulova. Příští zastávka Bachova. Příští zastávka je na Znamení. Bachova. Příští zastávka Opatov. Opatov. Přestup na metro C. Příští zastávka Šeberov. Příští zastávka je na Znamení. Šeberov. Příští zastávka Vladech. Příští zastávka je na Znamení. Vladech. Příští zastávka Pod Vsí. Příští zastávka je na Znamení. Pod Vsí. Příští zastávka Hrnčířský hřbitov. Příští zastávka je na Znamení. Hrnčířský hřbitov. Příští zastávka Šeberák. Šeberák. Příští zastávka Kunratice. Kunratice. Příští zastávka Kunratická škola. Kunratická škola. Příští zastávka U Tří svatých. Příští zastávka je na Znamení. U Tří svatých. Příští zastávka Dobronická. Příští zastávka je na Znamení. Dobronická. Příští zastávka Libuš. Libuš. Příští zastávka Jirčanská. Příští zastávka je na Znamení. Jirčanská. Příští zastávka Sídliště Libuš. Sídliště Libuš. Příští zastávka Observatoř Libuš. Upozornění pro cestující. Tento autobus končí jízdu v zastávce Levského. Příští zastávka je na Znamení. Observatoř Libuš. Příští zastávka Levského. Upozornění pro cestující. Tento autobus končí jízdu v zastávce Levského. Levského. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Linka 165. Směr Háje. Příští zastávka Observatoř Libuš. Příští zastávka je na Znamení. Observatoř Libuš. Příští zastávka Sídliště Libuš. Sídliště Libuš. Příští zastávka Jirčanská. Příští zastávka je na Znamení. Jirčanská. Příští zastávka Libuš. Libuš. Příští zastávka Dobronická. Příští zastávka je na Znamení. Dobronická. Příští zastávka U Tří svatých. Příští zastávka je na Znamení. U Tří svatých. Příští zastávka Kunratická škola. Kunratická škola. Příští zastávka Kunratice.
Kunratice. Příští zastávka Šeberák. Šeberák. Příští zastávka Hrnčířský hřbitov. Příští zastávka je na Znamení. Hrnčířský hřbitov. Příští zastávka Pod Vsí. Příští zastávka je na Znamení. Pod Vsí. Příští zastávka Vladech. Příští zastávka je na Znamení. Vladech. Příští zastávka Šeberov. Příští zastávka je na Znamení. Šeberov. Příští zastávka Opatov. Opatov. Přestup na metro C. Příští zastávka Bachova. Příští zastávka je na Znamení. Bachova. Příští zastávka Mikulova. Příští zastávka je na Znamení. Mikulova. Příští zastávka Hněvkovského. Hněvkovského. Příští zastávka Modrá škola. Příští zastávka je na Znamení. Modrá škola. Příští zastávka Háje. Háje. Přestup na metro C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.